Tak nazdar dámy a pánové, chlapci a děvčata, všichni, co koukáte k nám na kanál Moravacars.cz. Vítám vás tady dneska, máme tady dneska pondělí, pracovní pondělí, začátek týdne, ten, jak já povídám velice rád s oblibou, ten nejhnusnější den v týdnu a tady tenhle ten hnusný den v týdnu jsme tak trošku ještě vyhypovali tím, že jsme se rozešli po nějaké zkušenosti, po nějaké době s kolegou, takže nás zase o jednoho míň. Takže vy všichni, co čekáte na auta, co ještě nejsou dodělaný prostě, tak se všem omlouvám, ale prostě tady tyhle ty práce s lidmi je vždycky prostě nejhorší. A já už fakt v 41 letech v den vydávání, když počítám s tím, že kluci něco udělají, tak nebudu počítat, nebo nebudu se plazit ráno v 8 hodin po place a čistit tam disky a dovysávávat koberce ještě a umývat okna, skla a tak dále, takže jsem se už rozhodl, že s jedním kolegou, nebudu povídat který, s jedním kolegou se prostě rozejdeme v dobrým, ale prostě takhle to jako dál nejde. Takže tímto začínáme, tady tento dnešní takový, zase takové povídací video, zase jsem dlouho nenatočil nic, prostě tak, aby si to měli do vašich sluchátek, do vašich dílen, do vašich autorádií a tak, takže ať můžete klidně poslouchat Drahuše z Moravacars.cz u nějakých aktivit, které děláte a o kterých chcete poslouchat mě. Je vás čím dál tím víc a víc. Už atakujeme hranici 22 tisíc odběratelů, za což vám hrozně moc děkuju. Vy, co ještě nemáte odběr, tak to určitě udělejte. Asi vás to nezabije. A taktéž ještě chci v tom počátku videa, který bude rozdělený na několik částí, který budu tak patlat prostě, protože nemám tady žádnou časovou osnovu a dneska už jsem fakt rozbitej, unavený a jsem tak strcený tady z toho všeho, že ani nemám chuť něco chystat, plánovat, takže jsem pro vás tady takhle něco natočil. Ať máte možná hezčí den než já dneska, no. Takže ještě úplně v tom prvopočátku. Kluci a holky, je vás 175, který hrajete aktuálně do konce tady tohoto měsíce, od toho Superba. Takže odkaz na tu hru tady s tím Superbem, nebo jak to vlastně vůbec udělat, tak budete mít v popisku tady tohoto videa. Tak se klikněte, mrkněte se na popisek, ale já myslím, že spousta z vás to zná. Když se podíváte pár videí zpátky, tak tam uvidíte vlastně Superb velké finále a to už je video, které vidělo už několik tisíc lidí, tak máte obrovskou šanci. Jako furt 1:175 je prostě 1:175. To není jak tutovka nebo tam nějaký takový ty loterie, kde máte tu šanci 1:, já nevím, snad 200 000, jo. Takže kdo budete chtít, tak máte možnost vyhrát toho Superba za to členství do konce měsíce. Já to teďka asi někdy možná zítra nebo snad do konce týdne bych aktualizoval ten seznam těch hráčů, tak ať vidíme, kolik vás tam hraje, kdo tam všechno je aktuálně. Každý den tam skáčou nějací kluci, kteří si zaplatí to členství za ty 2 kila na ten jeden měsíc, pak to klidně odhlašte. Zase psalo mě spousta lidí, že si klidně zaplatí potom to členství, klidně i to nižší nějaký, protože je baví ty videa, které já tam dávám, které jsou vlastně skrytý, které nevidíte normálně běžně. Takže takový ty nepovedený videa z natáčení, co prostě, jak já, jak povídá kamoš, tady plácám zemákovicu, tak prostě ty videa, které se mi nelíbí, tak i na ten hlavní kanál nedávám. Ačkoliv tam občas je nějaký takový myšlenkový pochod, který možná v ten daný okamžik já prostě beru za vhodný nebo za jediný možný, tak pak, když to poslechnu ještě jednou takhle za sebou, tak ve vaně, na záchodě, ty vole, nebo kdekoliv prostě, tak povím, že tady toto prostě na tom hlavním kanále nebude, takže jsou tam fakt i dokonce jako hodnotný videa nějakého delšího časového úseku, než na tom hlavním kanále jste možná zvyklí. Takže to bylo úvod do toho Superba. Na tom Superbu, prosím vás, teďka se ještě bude, jak se dodělá tady tahleta X5 pro zákazníka, kde se bude montovat tažní, bez to měnit olej ještě v automatu a blabla, co ještě tam bude, lakovačka jednoho dílu a domontáž toho vlastně bosalu nebo SVCčka, uvidím, co tam potom mechanik vymyslí, tak poté bude už konečně pod kudlu půjde ten Superb, na kterým je teda technická na 2 roky, budou tam teda ty zimní pneumatiky, je to vyčištěný a půjde to na ten
na, taky na ten automat, no, na ty výměny pravidelný, protože to se mě, nějak se mi to nezdálo. Takže máte možnost to vyhrát. Tak tímto bych ukončil tady tuhletu zajímavou soutěž se Superbem. Kdo budete chtít, tak si fakt na to klikněte. Nic za to nedáte, myslím si, že spousta z vás občas prohulí dvě krabičky denně, tak jako to vás nezabije, nebo si prostě nedáte jedno, dvě piva navíc, tak a máte možnost vyhrát fakt auto, což je masakr teda. A pokračujeme dál. Já teďka jsem byl minulý týden, od poloviny týdne vlastně v Chorvatsku na otočku, protože jsem tam už dlouho nebyl, další dobu jsem v Chorvatsku nebyl a je to pro mě takový prostě nejrychlejc prostě sjízdný k vodě. Já nejsem zrovna člověk, který by se někde vyžíval v tom, že v nějakých tropech nebo že prostě musí mít 40 a tak dál a tak horečky potom večer. Ta prostě s Nikolou jsme už víc než rok a tak jsem udělal takový gesto, povídám, sakra holka, což tam je tak hodná a takovou troubu, tak udělám ti radost a furt o tým mluví, že by ráda někam vyrazila a navíc se to sešlo v tom, že měla vlastně ještě týden dovolené, tak jako co chcete dělat doma, že jo, tak já mám prostě práce jak na kostele od rána do večera, makám jak negr, vole, a prostě ta baba to akorát odsírá, takže odsírá všechny moje nálady, všechny moje prostě faily, všechny nepovedené věci, co se mě prostě, když mě někdo nasere, tak to vždycky prostě odnese ženská, kterou prostě máš doma, už se s ňou nebavíš, nebo jsi prostě nevrlej, nebo se chováš jako kokot, takže tak se mi to chtělo prostě vynahradit a povídám, ale z ničeho nic jednou krásného dne, 7 hodin ráno se mi začala tahat za nohu z postele, povídám, stávej, oblíkej se, jedem, no mají v 7 ráno, mi to prostě napadlo ráno, já jsem se prostě probudil, o 5, o 6 nemohl jsem spát, dal jsem se do tiskárny, povídám, ty vole, pojedeme do Chorvatska. Tak jsem dal booking.com, tam jsem si zarezervoval něco v Srikvenici, musím uznat, že tam teda toho jako nebylo, že tam teda toho nebylo jako extra volného. Takže jsem byl rád, že jsem našel hotel Vali hnedka vlastně u pláže, což by mě taky vyhovovalo, protože jako já malý tlustěšek, tam měli ťapat 4 km k pláži, by se mě nechtělo a používat zase nějakou dopravu, jak koloběžku nebo kolo nebo něco, tak to už vůbec ne, prostě to po mě nikdo chtít nemůžete. Tak jsem našel vlastně Vali hnedka u tohoto, doporučuju, je to velice pěkný hotýlek s výborným personálem a hnedka s výhledem na vodu, na parníky, na všecko, tam kousíček je vlastně historické město Crikvenica, centrum, anebo poloostrov Kačiak, anebo ostrov Krk, takže tam můžete bez problému si užít, je tam spousta atrakcí a to, k tomu se dostaneme potom ještě v průběhu tady tohoto videa. Takže jsem prostě z ničeho nic jako tady takhle dostal tím, že prostě povídám, pojď, jako jedem. A kam jedem? Povídám, nestarej se vůbec, vem si prostě věci, běž, má nějakého sisla nebo co doma, takže běž ho nakrmit nebo to zajistit, ať tam taťka jde prostě a jedeme. Já už jsem od rána, od těch 6 jsem už chystal Mercedesa vlastně, tak aby vlastně MLko tam dojelo, tak jsem zkontroloval všecko, že jo. No neskontroloval jsem nic, vyházel jsem za kufr prostě, odblešil jsem to a dolil jsem kapalinu do stěračů, no, tak tam jako nebylo co. To je takovej tahoun, takovej pracan, že prostě tam není co. Ani si myslím, že jsem ani neměl rezervu, takže kdybych tam pichl, tak bych byl prostě jakože nahranej, no. Ale dojelo to, musím to zaklepat, dojelo to bez nějaké závady tam a zpátky, sedí se v tom velice hezky. Jede se v tom taky velice hezký, tuarek, taky mám takový tuarek a ještě. Takže jsem prostě kolem té 8. se mi vykopl už konečně z pelechu, aby si zajela domů nachystat věci nějaký a to už jsem mi pověděl, že teda už jdem do Chorvatska, tak na mě hleděla úplně vyděšená, jakože tak prostě z ničeho nic, povídám, jo, fízli, vydržte. Dobrý, neviděli mě. Tak povídám, jo, jako tak úplně jako hnedka, povídám, žižmarie, dělej, chystej se, vem si tam plavky, to si vem, kartáček beru, všechno jsem to nabichloval už do auta, takže to byla z toho taková, že aspoň poznala, jaký jsou, že se prostě s ničím neseru a když něco chci, tak prostě hned, nebudu na nic čekat, nic objednávat, dlouho sáhle na něco čekat 4 měsíce, jestli jsem nějakou dovolenou nebo něco, prostě sedneš a jedeš, tak by to prostě mělo být, tak je to, tak to dělá tata, já jsem po tatovi.
jste si taky nesral vůbec ničím a s nikým. Takže teda jsme vyrazili do toho Chorvatska, cestu jsem vám zdokumentoval vlastně v tom videu, to bylo takový, že já jsem jako nejsem žádný vloger, jsem prostě jenom cvakal nějaký obrázky za sebou, tak abyste měli nějaký videjko, abyste prostě si z toho mohli klidně se podívat, abyste víc, co se tam nebyli nikdy, nebo to nebyly nikdy úvody Uslané, tak ať vidíte, že to, jak je to jednoduchý prostě. Co se týče těch cen, to bych vám taky tak mohl nějak nastínit tu cenu, protože tam dost lidí mi tam psalo potom ještě do zpráv na Instagram a na WhatsAppy, jak to stálo a všecko a tak dál. Ubytování vyšlo nějakých 11 500 vlastně a tam byly snídaně a pak jsme si jako platili obědy a večer jsme, a byli jsme vlastně, my jsme ani neobědvali, my jsme tam prostě byli furt někde, jsme někde lítali, takže furt se něco jedlo, taky takový to po cestě a jo, to dobrý, prostě pizzu, pivo, stejně se tam nic ničeho nedalo jest a pít už vůbec ne, takže chlast teplej, pivo hnusný, ale tak co naděláš prostě, jako seš tam kvůli něčemu jinému, než jako na nějaký chlastací party jsou asi nějaký jiný země. Tímto pozdravuju taky ještě Michala, který mi potom psal, že tam byl, že byl hnedka na ostrově vlastně na Bašce, tak jsme si večer psali a volali, tak to bylo super, kluci tam protestovali taky vlastně už, taky takový pánský trip tam měli, jeli tam vlastně myslím, že Nissanem, GTRkem a Fordem Mustangem, takže to je taky muselo zežrat, takže to, že já jsem tam jel za nějakých, Mercedesem jsem jel za nějakých 8,2 tam, to jsem jel hodně ekonomicky, to znamená, že mi to najenko, to zežralo prostě necelou čtverku tam, necelou čtverku zpátky, takže jako dá se to, ubytování těch 11,5 a k tomu nějaký pití, jídlo a nějaký prostě poplatky dálniční poplatky vlastně se platily akorát vlastně mýtný v Chorvatsku, jinak se týče Slovinska, tak Slovinsko tam vydává normálně elektronickou dálničku a do Rakouska jsme si dali dálničku vlastně nahoru v té lepené papírové plastové formě vlastně, no, takže a zpátky jsme letěli, protože byl problém vlastně na dálnici a co týče jak Slovinska, tak Chorvatska, tak jsme letěli vlastně vnitrozemím Slovinska na Lublaňu a potom na Maribor a potom na Graz nahoru. Ale bylo to super, jako Mercedes to zvládl úplně levou zadní prostě. Nikča teda ta se tam na tým kroutila na těch sedačkách, není na to zvyklá prostě, ten Mercedes má takový tvrdý, nepodajný sedačky, není to tak měkonký, jak nějaký francouzský auto, nebo prostě jak máte hadrový tyhle ty sedáky s nějakým bočním vedením, tak už je prostě taková jiná, no, takže. Takže to bylo vlastně Chorvatsko, tady tohleto, co jsme teďka aktuálně probrali. Já jsem tam byl velmi krátce prostě na 4 noci, z čeho jsme jednu potom zrušili, já jsem potom jel domů a hnedka, jak jsme dojeli vlastně domů, tak tam byla myslivecká zábava s tombolou a ze vším všudy, takže já jsem vlastně v pátek jsem vyjel z Chorvatska někdy ve dvě hodiny a za 10:10 i potom, že jsem nejel po dálnici, za 10:10 jsem vlastně byl v, vydržte tady jakýsi radar, dobrý, za 10:10 jsem byl zpátky v Kyselovicích vlastně. Vyhodil jsem akorát věci a letěli jsme v 10 hodin, v pátek jsme letěli na tu zábavu. Tam jako musím uznat, že jsem se tam zdunil jak bejk teda. Hlava mě bolela ráno, málem ty vole se tam pozvracel. Prostě normálně se tam ožral. S kámošem a se starostou, vole, baňku, tam s tím, kecali jsme prostě. Čumili jsme tam, já nevím na co. Kecali jsme s klukama, já jsem byl vděčný za to, že mi tam kluci pohlídali psa, takže já jsem ho původně chtěl brát sebou a nakonec jsem byl rád, že jsem to neudělal, protože už je starý prostě a už by se to nemuselo vyplatit, takže jsem měl hlídání. Měl jsem každý den starosti o psa, jestli vůbec žije, jestli se nevyvrátil, jestli neleží na slunku nebo
jak on je zvyklý, vždycky si, on je princ, vole, slunečník, takže on vždycky, když je slunko, tak vyleze, lehne si tam na kamínky a dokáže tam ležet jak idiot o 40 stupních prostě a na něho kalí slunko a on je spokojený prostě, fakt. On se asi opaluje, nebo já nevím, jestli si ho mrdlo, jak je starý už. Tak toto je prostě můj pes, hlupáčisko moje. Takže, když jsem zapomněl, kam jedu, jo, já letím do Rožnova, nebo kam si, no, nevím. Takže jsem se vlastně, každý den jsem se prostě bál o toho psa, že jo, logicky, tak už jsem se aj těšil dom na něho. A ta už viděla, že ten poslední den jsou takový nevrlej, že prostě, no, ty už jsi dom, povídám, to mě to jako nebaví, ty se tady plásneš se tady prostě na pláž a ležíš tam celý jako půl dne a to prostě není pro chlapa vůbec nic, jako. A jako jsem se o tím bavil taky s kámošem a prostě nejlepší vyrazí s celou partou, ať se prostě holky baví s holkama, ať se jdou koupat, opalovat nebo na nějaký salony, ale vždycky, jak je tam chlap s babou, tak je to taková poloviční zábava za dvojitou útratu, takzvaně se povídá, to vždycky povídá tata. A takže až tam budeme to, tak tam vezeme děcka, všecko jasný, ale prostě musíš tam mít nějakého kámoše, za kterým prostě děláš prostě píčoviny, vole, tam někde běháš tam někde po skalách, vole, skáčeš tam z 10 metrů, což by ti baba jako zakázala logicky, kdyby viděla, jakože živý ta rodiny je úplný debil a chce se zabít, tak prostě to vždycky ve většině to jako tak nevychází. A tak tam pojedu prostě zas někdy, jako každopádně děcka vezmeš, manželku vezmeš, nebo ženu vezmeš, ale prostě musíš tam vždycky mít nějakého takového toho stejně poblblýho kámoša, se kterým se večer vypiješ prostě a jdeš dělat bordel do ulic, takže ale jako netvrdím, že to jsou furt ještě já, už jsem tady to dlouho jsem nic takového neudělal, ale občas člověk se musí prostě vyčistit tu hlavu tady takhle, všechny ty myšlenky a musím uznat teda, že tady takhle pustíme hoborca a děde, protože já vím, jaká to je práce ovládat ventru, jakož jsem to s tím vozil na vojně vojáky, pak ještě Tatrovkama, 6 a 8 kolama, ale ventra byla zajímavý auto, no, tak to je zase potom na další povídání. Takže teďka aktuálně bych asi ukončil tady tohoto Chorvatsko a můžu povědět akorát v rychlosti, v krátkosti, kam se teďka jede. Odvážím vlastně do Bača garáž za kámošem, odvážím vačky s domečkama na toho závodňáka, že jo, tam snižujeme tam hlavu a k tomu se tam ještě bude upravovat soft, tak aby to trošku líp jelo, tak budu doufat, že se to povede všechno. A potom vlastně beru a odvážím jedno z dvou vlastně udělaných aut a to bude buď Insignia dneska, anebo to bude Audi, takže ještě se rozhodnu, ale dovydávám to dneska, asi dávat nebudu tady takhle. Tak jedeme na Rožnov, už se vzpomínám, Planiska, takže to je rovně a doleva doprava, doleva nahoru a dolů a jsme tam. Jinak co se týče tady toho Bavoráku, tady té E70, to je taky vlastně auto z programu Auto na objednávku, což je pro zákazníka. Na tady tom budeme teda dělat, jak jsem už povídal, to tažný, jo, automat, prostě nějakou geometrii, brzdy vlastně, ty kopou, tady tyhle ty velký káry, ty mají vždycky poddimenzované brzdy, že na to párkrát prostě hamsneš v nějaké velké rychlosti a skroutíš to, tyjo, jak Starliny, i když tam prostě máš jako relativně značkový brzdy. No a kolega vlastně je letěl vydat vlastně toho, ten Audi A6 Allroad, co jsem točil ráno video k tomu, ale vůbec se mě nechtěl, jak jsem neměl náladu, vždycky jak nemám náladu, tak nemám prostě nic, tyjo. Po včerejšku jsem nad všichni tak prostě uvažoval celou dobu, jestli to vůbec jako stojí za to, tyhle prostě se tady takhle honí jak blázen a prostě furt někoho učit a furt někoho do něčeho dokopávat a lidi potom já potom nehodlám ztrácet jakýkoliv know-how, který jsem za nebo nějaký jméno, který jsem za ty roky tady takhle nazbíral tím, že někdo jiný skurví prácu za mě, takže proto u všeckého faxu a všechny ho prostě jako chci být, i když se nemůžu se rozštvrtit a rozdělit se tak, abych prostě byl úplně tam u dovozu, u vydání prostě na magistrátech, na pojišťovně, prostě na jedné dílně, na druhé dílně,
a tak dále, takže to je prostě pro mě obrovský problém a už se bude muset nějakým způsobem zvolnit a to už povídám nějakou dobu, ale prostě auta mě furt baví. Mám rozdělaný video vlastně teďka s tady s tou X5 versus tu Audi A5. Nemám to dodělaný, mám dodělaný asi prvních 7 minut a nemůžu se k tomu už prostě 14 dní jako dokopat. Co k tomu chceš povědět, ty vole, prostě. A k tomu zítra vlastně máme tam dovezený STčko, zítra tam jedeme pro STčko, takže za zítra budu celý den prostě v čoudu, zase pojedu prostě k německým hranicím, tam si to vyzvednu, protože už jsem to viděl, zčekl jsem to všechno videohovorem, takže kluci mi to tam stáhli, takže mám tam pěkný STčko, který vám ukážu asi až zítra, no. Ale zase jako, chceš tomu no prostě natočit nějaký hezký video, ať to máš i na památku, nechceš tam jenom nějaký bláboli prostě z první, kde se občas stane, že tě spousta lidí nepochopí, tak v tom vlogu z toho Chorvatska, jak jsem povídal o tom zipu, a to jsem prostě ten koment tam smazal, protože mě jako nebude školit nějaký o tom, no to je jedno, sorry, to za kluci ne, jo. Takže to, že neumíme zipovat, to snad, pokud jste aspoň průměrně zdatní za tím volantem a už jste něco odcestovali, už jste něco odjezdili, tak asi víte, jak to v Česku je a to platí v podstatě i venku, takže pokud jste tam pověděl nějakou myšlenku, kterou jste vy špatně pochopili a pak mě tam bude nějaký pitrísek, vole, 20 leté školy, vole, že já mám vrátit papíry a tak dál, tak takhle ne. Jediný, kam vrátím papíry, tak až možná nadýchám nějaký speedkáč někdy, ale tak to vrátíš nedobrovolně. Mějte se krásně, kluci a holky, snad se vám tady ten krátký podcast, nějaký takový prostě pokec zase za jízdy líbil, snad vám to udělalo radost na těch cca 25 minut, který já jsem tady nablábolil. V Bavorákku se jede krásně, v té Audi je super, ale je to prostě hrozně nízký, hrozně tvrdý, je to prostě S-Line, že jo, ty vole, S-Line interiér, S-Line podvozek, S-Line zvenku, jo, ale jako jede to hodně pěkně, ta A5. Toto zase teďka nehoním z toho důvodu, protože to zase žere. A ještě taková další věc, že jak jsem se díval na nějaký recenze, kde s tou A5, tady s tím výkonem, který tam máme, to TFSIčko, že je tam kombinovaná někde okolo 7 litrů, no tak to teda ani omylem. Počítejte spíš nad těch 9, takže já vám dám kombinovanou. Nevím, kde to tam ten inženýr vytáhl, že tam, jestli ne, jak povídám, toto mohlo jedině tady ten údaj tam naskočí, když to auto prostě zaparkuješ u macochy a tak utrcneš a utrcneš ho prostě dolů. To je jediný údaj, kde tady to mohlo dojít, jo? Jinak to TFSIčko fakt jako za těch, kor tady v té Audině, což není zrovna lehký auto, že s těma bezrámovými oknama, dvírce těžký jak svině, prostě nízonky. Sakra, to je pěkně dneska. Takže tak. To je všecko. Já už na něco bych měl povídat dneska. Jsem unavený, jsem rozbitý, mám toho fakt netka moc. A jdeme dohánět všechny resty, které nám tam vznikly. A jak vidíte, prostě zase o jednoho člověka míň, takže to není prča, není a nebude. Ale jak povídá kamoš, dali jsme se na boj, musíme bojovat, takže my to nějak zvládneme. Opatrujte se všichni na těch cestách, dávajte na sebe bacha, nechte se někde i provokovat, někde rozhodit prostě. Berte všechno s nadhledem, s úsměvem, máte život akorát jeden, ať se prostě nestane to, že se budete celý život honit jak oslí a pak, nedej bože, celá něco stane vaší nepozorností nebo tím, že nedáváte pozor doleva doprava, základní věci. Opatrujte se a uvidíme se u nějakého dalšího videa, který možná bude mít nějakou větší vypovídající hodnotu, než jenom tady tyhle ty bláboli z první. Ale jsem rád, že občas vás tady ty bláboli dokonce i baví, takže ještě jednou soutěž o Superba, zahrajte si, kdo chcete a tu Škodovku možná taky budem dávat do soutěže, jo? Čau. Semafor, voli, rychlý.